Tak, zdravím a pozdravuji, tady Renata a dneska mám pro vás jednu z dalších akrylových seancí. Dneska jsem zvolila trošku jiný způsob, jak zjistit, co budu malovat, protože jsem vůbec neměla žádnou inspiraci, ale chtěla jsem něco malovat, takže jsem vzala 3 desetistěné kostky, postupně hodila, zjistila číslo stránky a vyšlo z toho Color Expression. Takže jsem si vybrala pár barev, jsou to takové ty základní plus pár dodatečných barev a používám Kanson papír 400 gramů na metr čtvereční určený pro akryl a teď už si vytvářím paletu, kde všechny ty barvy teda dávám na paletu a udělala jsem trošku chybu, protože jsem těch barev tam dala příliš a dala jsem tam i barvy, které jsem v podstatě vůbec nepoužila. Jako třeba tu zelenou, skoro vůbec jsem nepoužila, a nebo tu vtejlomodrou, která je v tom levém spodním rohu. Tak, teď jsem si namíchala hnědou, takovou základovou neutrální, abych si mohla udělat skicu, rozvrhnout si na ten papír ty prvky, které budu chtít dát do toho obrazu, nebo tak, jak to budu chtít rozmístit na ten papír, a už jsem sáhla po přírodním štětci, který je z štětin. Myslím, že to jsou ty prasečí nebo jaký. A já ten štětce používám primárně na olej, ale i na ten akryl se dají použít, jo, když chcete docílit toho stejného efektu. A jinak asi jste si všimli, že míchám barvy přímo na papíře, to znamená, že si na štětec dám vždycky všechny barvy, které chci potom smíchat. Tady v tomhle případě to je vždycky jedna z těch základních plus bílá, abych docílala těch pastelovějších tónů. A potom to všechno míchám na tom papíře, protože jsem chtěla docílit takové té versatility toho barevného tónu v každé z těch sekcí, jo? Kde se mi mísí ty světlejší, tmavší, růžové, nebo světlejší, tmavší, žluté, světlejší, tmavší, modré a tak dále. Ten námět je takový celkem jednoduchý. Není to nic světoborného, ale já jsem se chtěla zaměřit právě na to nebe, protože moje inspirace byla barevná exprese nebo výrazné barvy. Vlastně ten článek povídal o tom, že barvy navozují určité emoce. Chladné navozují calm nebo pohodu, klid a tak dále, takové ty zelené, tyrkysové, modré a tak dále. Takže to bylo o tom, jaké použít barvy, nebo ne jaké použít barvy, ale když chcete docílit určitého emocionálního náboje v tom díle, tak se doporučují používat barvy, které tu emoci pomůžou navodit. Tak, já tady neměla úplně nějakou konkrétní emoci, kterou jsem chtěla navodit, spíš jsem se snažila plus minus skopírovat a to, co jsem viděla na té předloze. Samozřejmě není to úplně realisticky, moje barvy jsou trošičku posunutý jiným směrem, hlavně v té obloze je to jinak, než jak je to na té předloze, protože, jak jsem říkala, já jsem chtěla navodit takovou tu surovost a dynamičnost, proto jsem volila trošku jiný přístup k té obloze. Tak, tady jsem použila ten velký štětec, jo? Používala jsem skrz ten obraz, nebo během celé té malby jsem používala štětce, které byly velké, nebo větší, než byste asi sáhli, pro ty určité detaily, protože jsem chtěla, nebo já takhle razím tu metodu, že byste měli používat co největší štětec, to jde, dokud to jde. Jo? A já jsem právě tady ten štětec používala i právě na vytvoření toho dojmu z toho listoví, jak tím prosvítá to světlo, ale protože to byly příliš uniformní, tak jsem zvolila ještě i ten dodatečný štětec a do některých těch míst jsem právě domalovávala jiné tvary, aby to nebylo tak uniformní. Jo? Byly to určité body, doty, takové jako puntíky, tečky, které měly víc navodit jiný položení toho listoví. Tak, podobně jsem to dělala potom i u těch ostatních stromků, těch menších. Potom trošku jsem bojovala pořád s tím předním plánem, protože jsem chtěla docílit takové té
takového toho rozpadu světla, jo, jak se to světlo odráží od těch různých stébel trávy, tak jak je to takové rozhozené, rozpixelované až téměř, tak jsem se snažila to navodit. Nevím, jak se mi to povedlo, to musíte asi posoudit vy, protože já když se na něco dívám příliš dlouho, tak už potom v tom ty chyby ani nevidím. A potom snažila jsem se ještě i upravit trošku tu barevnost, protože tu červenou momentálně teďka tam vnímám jako nejvýraznější v té pravé střední části, kde je to na tom stromku nebo na tom keři nebo co to je. A já jsem se potom snažila tu červenou přidat ještě i do dalších oblastí, abych to měla harmoničtější a aby to nebylo tak svádivé, aby to nebylo v tom jednom bodě. Jo, sice tu červenou mám i v tom předním plánu v té světlejší části té vegetace, ale to nestačí, takže proto já jsem sahla po té výrazné červené a dala jsem ji ještě i do, tady teď to vidíte, do určitých stínových částí, aby to působilo jako teplejší stíny a odraz toho slunce. Tak, to bude všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. A když tak mi dejte vědět, co vám ten obraz evokuje, jestli ve vás evokuje nějaké emoce a pokud ano, tak jaké. Tak se mějte krásně a uvidíme se. Pa, pa.